Sára nám napsala svůj příběh a musím říct, že to je zvláštní příběh, hlavně takový trošku bolavý, ale zase na druhé straně nadějeplný. Já vám, přátelé, přeji hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů. Sáro, vám taky. Hezký večer. Hezký večer. Mám to říct hned, že budete maminka? Můžete, protože já jsem ráda. Trvalo nám to dlouho, takže... Jasně, takže jste ráda, že už to bude. Já na vás budu hodný, ale na vás člověk musí být hodný vždycky, takže to je fajn. A za chvíli taky přijde vaše drahá polovička, abyste tady nebyla úplně sama, protože ve dvou, potažmo ve třech se to lépe táhne. Tak. Sáro, ale říkal jsem, že jste napsala příběh a ten příběh se vlastně dotýká vaší rodiny. A vás je docela dost sourozenců a vy jediná holčička. Ano. Mám 4 bratry. To je úplně super, ale musím říct, chtěl bych být holka v rodině, že se o mě budou starat 4 kluci. No, bylo to perfektní, no, než se stalo to, kvůli čemu jsem napsala. Člověk vždycky prožívá nějakou etapu života, když je to dětství, tak je to samozřejmě všechno jinak prožité, ale jinak vnímáno celkově. Potom člověk dospěje, nebo téměř dospěje a začnou se mu otvírat obzory toho dospělého světa. Vy jste to vzala hodně zkrátka, ale musím říct, teda, protože mít sotva občanku, mít 15 let a změnit svůj život, slovo radikálně ani snad nestačí. Tak když poznáte lásku svého života už takhle brzo a víte to, jste o tom přesvědčený, že to je to pravý, tak... Jak se pozná v 15, že to je to pravý? Promiňte, jako... Rozumím. Těžko říct, no, prostě to tak jako zafungovalo a jsme spolu 9 let, funguje to pořád, je to pořád jako na začátku v podstatě. Akorát mě mrzí, že v téhle situaci, že prostě rodina je pro mě důležitá a... A není. No, teď... Buďte v klidu, třeba to bude všechno fajn. Já vím, že ženy a holky a všeobecně, když to řeknu takhle, tak když čekají miminko, tak jsou i takový lítostivější. Nakonec to všechno říká i váš partner, že teďka jste taková hodně na měko a já chápu, že byste chtěla mít všechny zase pohromadě a třeba se to podaří. Na druhé straně, já vám chci říct hnedka na začátek, i kdyby se to nepodařilo, tak máte parťáka pro život, kterýho jste si vybrala opravdu v 15. 9 let to funguje a někdy se zadaří, že to je láska na celý život. A je důležitý mít jednu spřízněnou duši, které se můžete odevzdat, které můžete věřit. Ona věří vám a je to nade vše. To jste řekl moc hezky. Děkuji. Nedejte na to, co budou říkat druzí. 15 let, když se vrátím k vašim 15, tak... Někdo čeká na to, až bude mít občanku, někdo na to, až bude plnoletý. Vy jste to vzala přes tu občanku. Jste v 15 práskla do bot. Z rodiny. Ano. Jak jste to udělala? Co se dělo? Vzhledem k tomu, že partner je starší, podstatně starší. Vy jste 12 let od sebe, že? Když to tak bude. Ano. Tak v podstatě on se o mě staral. On se o mě doteď v podstatě se o mě postaral a já jsem si vedle něj i připadala starší. Jakoby teď... Ne ta 15-letá holka, přesně, ale tak. Jako ta plnoletá. Vy jste ale tenkrát chodila do školy. Vy jste chodila na učňák. Já jsem to všechno zvládla díky partnerovi. On vás fakt takhle jako podporoval. Takže on vás vlastně nesvedl z cesty tak, že by vás chtěl využít, teď to řeknu škaredě, té mladosti, ale prostě vás miloval natolik, že převzal tu zodpovědnost. Za moje rodiče, ano. A dokázal vlastně všem, že to s váma myslí vážně. Všem až na moji rodinu právě. A oni ani teď to fakt jako neberou. Já to doposavat to nechápu, protože 9 let to je přece jenom důkaz, že už já nevím, co očekávají víc. Že to nebyl žádný flirt, žádný žert, žádný využití, zneužití. Tehdy jsem to chápala, protože v 15 letech jako říkali mi, že aspoň až mi bude 18, že si budou myslet, že budu vědět víc, co chci, ale já jsem byla tehdy přesvědčená, už to vím a vlastně... To vám zůstalo. To mi zůstalo a nechápu, že moje rodina to doteď nechápe taky.
Po 9 letech. Sáro, upřímnej v jedné věci. Kdyby za mnou přišla moje dcera v 15, že se stěhuje ke svému příteli, já nebudu říkat žádný moudra, já vůbec nevím, co bych dělal. Protože na jedné straně zakázat jí to znamená přijít o dceru, protože by si stejně udělala to svoje. Ano. Navíc bych riskoval, že to všechno dopadne špatně. A kdybych jí to dovolil, tak si připadám jako, že se jí zbavuju a toho svého pocitu zodpovědnosti a předávám jí nějakému cizímu dospělému chlapovi. A vůbec nevím, co se mé holčičce stane. Jenom vám říkám ten svůj subjektivní, to je teďka subjektivní pocit. Já tomu rozumím, pocit. Ale jako přece byste se od ní úplně neodříznul. Ne, to určitě ne. Teď a tak bych já se... mám si svou rodinu teď. Já bych se spíš bál, že by mě odřízla ona a proto bych to asi, teď řeknu slovo, musel akceptovat. Musel, protože děti dělají různé věci, ať už jsou příjemné, nepříjemné a prostě to tak jako v životě chodí. Možná bych hledal skulinku, jestli jsem někde neudělal chybu jako rodič. Podstata je, ale když se oprostíme od vašeho věku 15 let a dostaneme se teď do toho stavu, vlastně všechno, co jste tenkrát udělala, co jste slíbila, tak to se všechno stalo. Vy jste dodělala školu díky partnerovi, postavila jste se na vlastní nohy, dneska spolu bydlíte, žijete, čekáte miminko. Co víc si může člověk přát? Co víc si může rodič přát pro svoje dítě? Babičku a dědečka ještě. Vím. Vím, že ten náš příběh má být o poselství, má to být vzkaz, nebo chcete-li, řeknu to tak nějak cizokrajně, message vašim rodičům. Mm-hmm. Já vás nechci úplně, řeknu slovo, zklamat. Ale řeknu vám to hned na začátku, že ani maminka, ani táta pozvání nepřijali. Neznamená to ale, že se nepodívají na ten příběh. Zklamalo mě to teda. Nás taky. Nás taky. Ale úplně sama tady nebudete. Nebuďte smutná. Sáro. Žijete hezký život. Máte skvělýho partnera. Čekáte miminko. Buďte v klidu. A ten zbytek ukáže čas. Víte, říká se někdy, že když se narodí to malé stvoření, tak že někdy to zlomí i to nejvíc ledový kamenný srdce. Já jsem slíbil, že tady nebudete dlouho sama. Jak říkáte svému partnerovi, když ho chcete oslovit nějak hezky? Toníku, miláčku. Tak si ho zavolejte. Tak Toníku, miláčku, to já vám neřeknu, ale Antoníne, to vám řeknu. Dobrý den. Já vás zdravím. Dobrý den. Posaďte se. Zlato. Vy jste si to vymysleli teda tenkrát. Hele, Tondo, já se omlouvám, ale já se toho nemůžu nedotknout, já to nemůžu jenom tak přejít, protože vám bylo 27. Když jste potkal tady to stvoření, kterému bylo 15. Já to teďka vezmu úplně z jiného úhlu pohledu. O vás si museli všichni myslet to nejhorší, protože když je chlap dospělej, tak když si najde holčičku, byť Sára vlastně... Vy tak hezky jakože stárnete, promiňte, protože vy vypadáte v 15 stejně jak teď a tak to pořád je. Asi já zůstane. Myslím, že tam byl teda horší problém, jakože to... Okolí na mě spíš koukalo kvůli tomu, protože já jsem už jeden vztah měl. Já mám dva kluky, který prostě neskutečně miluju, je jim 12 a 14, ale prostě nevyšlo mi to a myslím si, že tohle to okolí odsuzuje daleko víc než s tím věkem, protože já na tom věku, to je jenom číslo, já na tom nevidím nic zvláštního. Já taky ne. Takže spíš lidi poukazuje na to, že jsem opustil matku svých dětí, ale nikdo neví, co bylo uvnitř. A tady všechno, co nebylo tam, je tady se Sárou.
Přece jenom, a teď mi to odpuste. Přesadil jste dítě z rodinného krbu do toho vlastního krbu. Jo, vám se to řekne, protože vy ji neznáte v těch 15. Ona prostě působila daleko starším dojmem, je inteligentnější než nějaká pubertěčka v těchto letech. Oni to teda, promiňte, říkali i její bráchové. Jako, jo. Jako je předčasně tak vyspěla, tak má taky výchovu, že jo, 4 kluci na ní byli doma. Tak byla předčasně dospělá a je opravdu nadměrně inteligentní a měla úplně jiný zájmy, jako nechodila na diskotéky, nepila alkohol. No, který 15letý holky tohle dneska můžete říct? Jasně, jasně. Navíc si užívala fakt všech těch věcí, které si vlastně člověk užívá, což téma lásky samo nabízí, ale teď nemyslím ty intimní věci nebo tak, ale prostě takovou tu poddajnost toho, že víte, že máte vedle sebe oporu, že máte vedle sebe jistotu a vlastně připravenýho chlapa. Sáro, kdyby vám bylo 15, tak se o tom nebavím, ale vy jste to všechno věděla, že vlastně Tonda de facto kvůli vám tak trošku opustil svoji rodinu, protože vy jste byla pak ten hnací motor. Jak si to člověk vlastně srovnává v hlavě, ale teď? Protože teď to řeknu, nevím jak, ale vy jste vlastně macechou dvou kluků ve svém věku. Tak... Vzhledem k tomu, že už se o ně starám těch 9 let, nebo já se nepovažuji za macechu, to za prvé. Jste jich kámoška, dobře. No, tak. Přesně tak, přesně tak. My vycházíme v podstatě jako kamarádi a... A mají rádi prostě, opravdu, jako upřímně říkám, kluci. Že jí mají rádi. To je právě hezký. A zase budu férovej, já to neříkám ani tak vám, jako to posílám jako tu zprávu těm vašim rodičům, ale taky našim divákům. Vy jste si urovnal vztahy s bývalou ženou a vlastně vy si rozumíte s bývalou ženou, jako všechno to vlastně funguje. Všechno to funguje tak, jak to v normálních rodinách má fungovat, že lidé zůstanou přátelé, protože je pojí pouto nejcennější, to jsou děti ve vašem případě. A i když to nefunguje partnersky, tak to může fungovat. Nezůstala lidsky. Tam žádná hořkost, asi tak by se to dalo říct, tak. Že žádný soudy. Ta hořkost je ale na jiné straně. A vy jste tady, Tondo, taky z toho důvodu, že vlastně chcete Sáru podpořit, aby se ty věci narovnaly, aby ona zase byla šťastná. A mně se na vás líbilo to, co jste říkal Evě, vlastně mé kolegyni, že vy jste si přála, aby miminko se narodilo do pohody a aby poznalo babičku a dědu a aby konečně začali naslouchat taky vám a pochopili, že to, co jste tenkrát udělali vy dva, tak je vlastně v pořádku. Já doufám, že to pomůže. No, doteďka je to takový boj s větrnými mlýny, protože jsme spolu 9 let a ten posun z té strany jejich rodičů a některých bratrů je opravdu minimální. Jo. Vůči mně prostě mě neberou a já nevím, co na tom, jako jak na tom můžu něco co víc změnit. Já doufám, že s tím příchodem prcka, že se to změní. Doufám. Víte, co je na tom smutný, nejen, že neberou vás, ale oni neberou ani svoji dceru. To je pro mě daleko smutnější moment. Ale kvůli mně. Já vím. V podstatě. Zase se mi líbí, že to umíte vzít na sebe, že víte, že jste tou příčinou. Já vždycky říkám jednu věc, kterou samozřejmě opakuju mockrát a myslím si, že rozumní lidé to tak berou. Vy jste se nemuseli poznat, ale vy jste mohla v 18 potkat nějakýho hlupáka, pitomce, násilníka, grázla. Co je vlastně lepší? Co je lepší cesta? Cesta osudu? To, že jste si vybrala, že jste si sama rozhodla? Že jste věřila lásce? Je to těžký, no. Že to dopadlo dobře? No, na každý pád my tady budeme odkrývat věci, které už nepatří té minulosti, ale už patří současnosti. A musím říct, že za chvíli přijde jeden z vašich bratrů. Jestli se nepletu, tak vy ani ze sourozenci vlastně nemáte žádný kontakt. Ne. A tomu nerozumím. Sáro, tomu já nerozumím. Jako to, že rodiče budiš. Mm-hmm. Jsou to rodiče, ale bráchové? Já tomu taky nerozumím. To byli tak manipulovatelní rodiči. Přitom jsou to starší kluci. Kdyby vy jste byla nejstarší dívka a oni mladší kluci, tak si řeknu jasně, tak vás rodiče označí černým puntíkem a ti malí kluci už by to takhle brali, ale ono to bylo naopak. Vy jste byla ta nejmladší.
Já tomu nerozumím a strašně mě to mrzí, protože my jsme fungovali úžasně jako rodina. A je tam, prosím tě, má práchu, která je úplně fajn. Tam prostě nejsou všichni proti nám. Jo. Je tam Viktor, s kterým si rozumíme fakt dobře. Jasně. Ale ještě jenom chci jednu říct, si se dopřeju omluvit. Já nevím, kteří bráchové přijdou, ale já mám s některýma dost osobní problém, tak jestli budu trochu odtažitej, když to takhle řeknu slušně, tak ať se mě nikdo nezlobí, ale máme takové pnutí trochu. Radši říkám varuju dopředu. Co mi ještě nestalo, aby mě někdo varoval dopředu? Když se nebudete prát, jakože si myslím, že vy nejste zrovna bíjící se typ. Nebudem to otevírat a budeme doufat, že to proběhne v klidu. Ale víte, že jsou věci, které se tady můžou objevit zcela poprvé a nikdo o nich ne. Víte co, já jsem cholerik, jo, Honzo, já mám... Fakt? No, ono to možná takhle nevypadá, cholerici dobře hrajou. Aha. Takže možná to na mě není vidět, ale já opravdu, jako když to ve mně bublá, tak je pak zlé a někteří, konkrétně jeden její bratr, je dosti netaktní. Aha. A s tím mám teda trochu problém, ale já nevím, třeba vůbec nepřijde, třeba řešíme úplně. Něco zbytečný. Blbost. Záro, vy máte cholerika vedle sebe. Tak jinak by to bylo jak z pohádky, zase něco tam musí být špatně trochu. Tak dobře, má Sára nějakou špatnou vlastnost? Teď jste si naběhl. A to je spíš vlastnost snad všech ženských, že neumí opravdu říct, co chtějí, jenom naznačujou. Aha. Když to člověk nepozná, tak mu pak řeknou, že jsem to měl poznat vlastně. Ale to nebude Sářina špatná vlastnost, to je takovej prostě věčnej boj mezi chlapy a ženskýma. To je hra. Jak, nemá, opravdu nemá. Nestárne, je to dobrý. Je furt hezká. A co jako když jednou zestárne? Prosím? Co když jednou zestárne, ale jako... Ne, Sára nezestárne. Honzo, já jsem úplně jako šťastný, opravdu. Dobře, tak teď vám asi možná spíš udělám radost, protože to jsem ani netušil, protože je tady Viktor. To je ten první a to je ta dobrá varianta. Sára si úplně oddechla, to je fajn, vy jste si taky oddechl. Řeknu jednu věc. Viktor je tady násilím, protože on sem vůbec nechtěl jít. To vám říkám jako zase na rovinu, ne kvůli vám, ale protože se necítil na to, že tady bude komunikovat tak nějak veřejně. A já ho malinko podezírám v jedné věci, že nechtěl vystupovat veřejně, ne že by se za vás styděl a za ten váš vztah, který funguje, ale spíš, že to udělá zle zase na té jeho straně vaší rodiny, tam, kde je s bratry a tam, kde je s rodiči. Určitě mu to bude vyčteno. Asi ano. Na druhé straně si vážím toho, že jsem přišel, že tady je. Takže Viktore, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Ahoj. Čau, kámo. Ahoj. Čau. No, udělal jsem vám antré, to za prvé, za druhé. Je fajn, že teď, pokud by měli rodiče bráchové šipky, tak by je takhle do vás možná házeli? Dost asi pravděpodobně. Ano. Sára a její partner. Tak co k tomu dodat? Jako já jsem byl vždycky takový nestranný, snažil jsem se, aby to bylo dobrý na té levé i pravé straně, aby prostě rodiče to pochopili. Takový katalyzátor. Ano, přesně tak. A vyšlo to, nebo to nevyšlo? Vůbec. Bohužel se ta rodina se rozdělila na dvě půlky s tím, že teda oni spolu šťastně žijí, teď čekají to dítě, ale ty rodiče jsou prostě naštvaný, nikdy s tím nesouhlasili a to stejný vlastně táta i máma. No. Víte, co mě zarazilo? Mě třeba zarazila ta věc, která je teď takovým tím veřejným tajemstvím, protože Sáro, maminka s tátou vědí, že čekáte miminko. Já vím, že jste jim to vzkázala, brácha to vyřídil. Nadšení se nekonalo, jim je to úplně jedno, alespoň se tak prostě tváří. A já tomu nerozumím a řeknu to opravdu tak, mám jim to za zle. Protože kdybyste dneska byla 16-letá holčička, která před rokem utekla se svým klukem, který je starší než vy, kdybyste otěhotněla, tak na něj budu ukazovat prstem. To jako říkám na rovinu. Na druhé straně opravdu těch 9 let je strašně dlouhá doba. Teď už jste dospělá, víte, co děláte, školu máte hotovou, postavila jste se díky svému partnerovi na vlastní nohy,
to všechno funguje. A to je ten moment, kdy tomu nerozumím. Vy musíte být v takovým lisu, jakože z jedné strany se ten lis zmáčkne, když komunikujete se Sárou a s Tondou, protože je máte rád a vlastně nemůžete nic pořádně říct na té druhé straně, protože tam vás to zase sevře ze strany sourozenců a nebo rodičů. To je, jak se žije v takové rodině? Tak samozřejmě je to hodně stresující. Já vždycky jsem se snažil prostě, aby to nějakým způsobem fungovalo. Nicméně prostě, když jdu na tu jednu stranu, tak to nepochopí ta druhá obráceně. Jako já bych byl rád, aby se to nějakým způsobem dalo dohromady. Snažil jsem se už xkrát, ale zatím bez výsledku. No. Když vezmu mámu, tátu, to je jedna kapitola, ale co bráchové? Jako dítě vyrůstalo 5 dětí pohromadě. Jako. No tak my jsme byli jedna velká rodina, měli jsme se rádi, my jsme se vždycky sestru jsme se snažili nějakým způsobem podporovat, protože samozřejmě tam byla jako jediná holka v té rodině, ale skončilo to tak, jak to skončilo, prostě máma. A to byl vliv rodičů? To maminka takhle zařídila s tátou, jakože, že sourozenci vlastně? Víceméně asi ano. A vy jste se nenechal, tomu nerozumím. Vy jste se nenechal a zbývající bráchové se nechali. Já jsem se nenechal, protože máma prostě víceméně od nějakých mých 12-13 let mě brala jakoby nejstaršího z nikto nejzodpovědnějšího a jak to říct, no, prostě jsem se snažil. Na vás už neměla ten vliv, takhle bych to. No, přesně tak. Hlavně Viktor nemá žádný předsudky, prostě ten už od začátku k nám přistupoval bez nějakého, opravdu toho předsudku, jo, že je něco špatně, že byla mladá, prostě s Viktorem se vždycky dalo výborně jako domluvit. On je taková, hodně mi podobný tou povahou, my máme dost podobnou povahu. Jste taky cholerik, taky umíte bohnout. No tak občas možná i. Pane Bože, že tady budu mít teda partu choleriků, to mě jako úplně nenapadlo. Já vím, že teďka to vypadá všechno spíš pozitivně. Ono, byť se bavíme o věcech, které bolí a jsou negativní, tak ta část, která tady je, ta je taková jako hrozně hezká a já se vsadím, že vám lidi, kteří se na nás dívají, strašně fandí. Já prostě pořád v sobě mám toho malýho kluka, který věří na pohádky a který věří na ten zvoneček, který nakonec zazvoní, když jsou tam ti draci a čarodějové, ježibaby a tak. A že to prostě dopadne dobře. Já bych vám to hrozně moc přál. A když ne dneska, tak bych vám to přál, aby až to odvysíláme, tak aby to mámu zlomilo nebo tátu, aby zvedli telefon a zavolali. Já věřím, až se to malý narodí snad, že se v nich něco zlomí a pořád to doufám. Si prostě nedáte pokoj. Ono to narození může jako lecos, že? Může. Znecitou úplně neuvěřitelně. Může. Já v to doufám taky, no. Může. Když se vrátím ale k té věci, která je, a ten fakt prostě existuje. To je vaše bývalé manželství, to jsou vaši dva kluci, to je jedna velká rodina, když to tak vezmu, protože kluci k vám chodí na návštěvu, byť máte dům, kde bydlíte, o ženu jste se postaral, jste nechal ten předešlej dům, takže královský otec, jak se říká. To je všechno hrozně hezký, ale co kluci, až se narodí miminko, počítaj s tím, bude to fungovat všechno, nebude tak boj na druhé? 12 a 14, oni jsou celkem rozumní, mají svoje koníčky, ty opravdu ty mají, jako těšej, to bych asi ani neřekl, ale ten jeden, ten už je úplně skoro v pubertě, v podstatě, to už je v podstatě jasná puberta, ten druhý k ní směřuje a ty mají úplně jiný zájmy. Pro ně to dítě bude jen takový něco, co se tam bude plazit, když oni budou zrovna doma. Jo, oni to takhle neberou, ale rozhodně k němu nebudou zlí, to je jasný. Prostě kluci v pubertě, no. Vaše bývalá žena, ta asi ví o tom, že čekáte rodinu. Tak ona má taky partnera. Samozřejmě jako nezůstala sama, takže děti už teda pak neměla, ale partnera má, já myslím, že je šťastná. Takže já jsem nezaregistroval nějaký jed, že by to jako bylo špatně, že já čekám prcka. A teď si neodpustím po té idylce vás tam do trošku trápit. Já mám totiž takovou vnitřní obavu po tom vašem varování, že jsme nezvolili úplně toho správného bratra, který by měl přijít, ale že jsme právě sáhli k tomu nejhoršímu možnému. Prosím tě, hlavně v klidu, jo?
Já nic neříkám, tak prostě, tak dalo se to čekat, že jo? Dalo se to čekat, že někdo z nich přijde, jako já nevím ještě, kdo to je, ale... Koho byste tady chtěl nejméně? Já nevím, já to nebudu říkat, to nemá co on takhle hrotit dopředu. Třeba to bude všechno v klidu. Když bude volit dobrý slovník, tak já ho budu ignorovat. Jako... Já bych se zatím toho nebál, já se pokusím být v klidu. Já se toho nebojím takhle. To není o tom, že bát se nebo nebát, ale jde mi o to, že vlastně bych chtěl, aby byla jednak Sára v klidu. No zmizí ta idylka asi. A zmizí asi zřejmě ta idylka. Sáro, na vás zase je, že kdybyste to necítila, tak jako nastávající mamina, víte, že jsme se o tom bavili na začátku, jestli si to nechcete rozmyslet. Já to protože... zvládnu, já se těším, že uvidím jakéhokoliv svého bratra po takové době a já myslím, že Tonda to taky zvládne. Už jenom kvůli mně, viď? Protože jestli to chápu dobře, tak Viktor je jediný, se kterým se opravdu potkáváte. Ano. Je to tak? Takže ať přijde kdokoliv z těch zbývajících tří, tak jste je neviděla strašně dlouho. Strašně dlouho. Takže v podstatě se těším na kterýhokoliv. Než se to všechno odehraje, než se to všechno stane, tak Tondo, myslím si, a teďka říkám jenom slovo, myslím si, že vyplavou na povrch některé věci, které třeba Sára neví. A já jo? Nebo já taky ne? Já si myslím, že se vás týkají. No tak uvidíme, já teda vydržím lecos, tak co by nějak mohlo překvapit tady na Sáře? Já ani neříkám, že to je negativní, já jenom říkám, že vyplují věci, které dobře. Možná Sára vůbec neví. Dobře. Abyste s tím prostě počítal, protože... Já si neskryvám před tebou. Nemá žádnou ženskou, nic takového, žádný děti. Pro boha, Sáro, nemyslete vůbec na nic negativního, to chci jenom říct. Hlavně, aby to byla pravda. Neobávám se. Myslím si, že to je pravda, tam není žádná obava. Jenom mě to překvapilo. Tak dobře. A budu-li upřímný, mě to vlastně překvapilo v dobrém slova smyslu. Tak to jsem zvědavej teda. Je tu Kamil. No, tak to je. Takže co, ta nejhorší varianta? Já bych se k tomu fakt nechtěl vyjadřovat, prostě tak prodlužme si ještě tu idylku, než se tady objeví. A já i pak se pokusím být nestranný, jako já to zkusím zvládnout, jako nejsem nadšený, ale co mám dělat, je to její brácha. Můžu některé věci oddalovat, ale já si myslím, že to stejně nemá smysl, protože náš pořad má jasný timing a 40 minut je 40 minut. A nám zbývá posledních 11 minut. Tak jsme měli do toho. Kamile, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Jsem čekal, že se zase sestrou třeba přivítáte. Tak takováhle komunikace probíhá, když chceme třeba... Pardon. Nejmladší z kluku. A přiznám se, že já jsem si myslel, že když zvolíme toho nejmladšího, tak budete nejblíž své ještě mladší sestře a že to bude všechno na pohodu a že bude šťastná vaše Eva. Ne. Proč ne? Zklamala nás všechny, nás zklamala. Jak vás zklamala? Odešla od nás, sebrala se a zmizela. Nezmizela, jenom se zamilovala a odešla ke svému partnerovi. To jo, ale rodina má držet po sobě, pohromadě. A vy se ale taky jednou oženíte a budete bydlet sebou někde pryč a máma s tátou zůstanou doma sami a Viktor, ten už se taky trhnul a bydlí sám. To ano, ale ona se sebrala, v 15. odešla, zabouchla za sebou dveře a šla pryč, protože potkala tady toho blbe. Kamile, já bych chtěl říct na začátek jednu věc. Tonda o vás, o nikom v rodině neřekl nic ošklivýho. Nic negativního a já bych vás poprosil o to též. A navíc je to dobrý parťák vaší sestry a jestli vám to neuniklo, jakože vám to neuniklo, protože to víte, tak vaše sestra čeká mimino. Víme. Budete strejda? Budu strejda, no. Ale kdyby ho aspoň neměla s tím letím. A co vám udělal? No udělala, prostě ona nás zklamala. Ona si našla takovýho blbka.
Já jsem vás něco prosil před chviličkou. Jednou jsem to přešel, ale začínáš mě fakt s***t. A omlouvám se za ty vulgarizmy, ale prostě už začínám být fakt vytočený. Bacha, bacha, vol slova. Ale chlapi, nemůžeme toto nějakým způsobem... Ne, ona místo toho, aby prostě byla s náma, tak šla za ním a dělá mu macechu pro ty jeho smrady. Co jste dovolek, ty Ty bys si chtěl, abyste se tam pářili v té rodině spolu, asi ne? Na věky. Tohle, jako, z tohohle přece nemůže nikdy vzniknout žádná pohoda, prostě nejde, nejde. Vaš slova. Já jsem vás prosil... Tak já už ani nevím, jestli chci zpátky vidět svoji rodinu. Tohle přece... No nás si zklamala, je to prostě ostuda. Já si myslím, že se to nějakým způsobem musí dát vyřešit tohleto. Ona vám neudělá nic až zase tak strašného. Udělala, rodina má být pohromadě, nejde jako to, ale prostě máma, ona 15. Kamile, rodina je pohromadě tehdy, když spolu chce komunikovat a když se chce sejít. To, že se někdo zamiluje, odejde, dřív nebo později to uděláte všichni. Nebo si myslíte, že vaše Eva vás nechá u maminky a u tatínka? No ne, ale nebo odejdu v 15. No to už neodejdete, když vám je 26. Máme být pohromadě, prosím. Ale jasně, jasně, ale pane bože, dneska jste všichni dospělí. Zapomeňte na to, co bylo před 9 lety, pane bože. Jsi asi měla vzít jako příbuznýho, ne? Vy měla stejnou krev, jste... Jako kdyby si našla 50-letýho chlapa, tak je to její věc. Mimochodem, vaše Eva je taky o 4 roky starší než vy. To nikomu nevadí? Že vás odvedla od maminky a od tatínka? Ne. Ne. No, já bych chtěl jenom říct, že o dětech tady budou všichni mluvit hezky. Všichni. Nebo vás vyhodím. Takže máte na výběr. Buď to budete sdílet s náma tady ten prostor a budete tady s námi, i když v negativním rázu, protože asi vaše rodina vás vyslala jako vyslance negativních zpráv. Ale já bych chtěl, aby jsme tomu udělali nějaký útrum, nějaký řád, aby jsme tomu dali, buď to do toho vložíme slovíčko naděje a omluvíme se navzájem, nebo prostě tak, jak jsme začali, tak skončíme. Proč vybrali vás, rodiče a bráchové, že jste tady vy? Protože nikdo jiný jsem jít nechtěl. Aha. A vy jste sem chtěli jít proč? Nechtěl jsem jít ani, ale prostě... Dělat zlo. Tak to není, nechtěl jsem dělat zlo. Ale děláte ho. Tak já si myslím, že jsem tady taky a myslím si, že by se to opravdu nějakým způsobem mělo dát vyřešit, protože zase se nestalo nic tak strašného. Já chápu, že rodiče to zasáhlo, zasáhlo to i vás. A zase musíte pochopit, že oni se měli rádi, nikoho nepodvedli, nikoho neokradli, nikoho nezabili. A nevím, to řešení by se mělo snad najít. Jsme konec konců rodina, ne? Vychovávala vás stejná maminka s tatínka? Já totiž nechápu, jak může vychovat jeden pár úplně rozdílný lidi, úplně jiných názorů. Možná je to tím, že jste opravdu nejstarší, že jste se osamostatnil a že ty věci vnímáte z pohledu dospělého chlapa a života tak, jak to přináší, ale já si prostě myslím, že to tak je, že by si lidi měli na jedné straně odpouštět, byť tady říkám, že ani nevím, co odpustit pořádně. Já použiju teďka jednu věc, kterou vím. A já ji vím od Viktora. To chci jenom říct. Je pravdou, a to se dostávám k tomu, co si myslím, že Sára neví. Že jste tenkrát za rodiči byl a že jste se jim šel omluvit a že jste jim šel celou tu situaci vysvětlit a oni vás vyhodili. Je to pravda, ale mně nepřišlo jako důležitý. To bylo tak rychlý, že to byla prostě moje prvotní snaha. První a taková vážnější a asi poslední. Myslel jsem, že bude pro tebe lepší, když to ani bude, že protože to nemělo žádný hezký vyústění. To nemělo, protože jsi ještě chtěl, aby jsme snad brali do rodiny. Nemluv na mě, děti. Prosím tě, vůbec se mnou nebav. Bav se tady s bráchou a ségrou a s mě vynech. Mně se to líbí, Sáro, že se vás takhle prostě zastává za každou cenu. Za každou cenu bude při vás, možná i za vašimi zády bude dělat věci, aby jste byla šťastná, aby se ty věci tak nějak narovnaly. Víte, proč jsem to použil, tu informaci? To no, já nevím, jestli je to, co si myslím já, ale já jsem hlavně ten důvod, proč jsem jí to neřekl, byl ten, že vlastně my jsme dlouho dělali na tom děcku, aby se nám podařilo. 2 roky nám to trvalo. Dva roky, než jsme teda se něčeho dosáhli. A já prostě nechci, aby byla ve stresu a
ona je taková citlivější, tak prostě jsem nechtěl to vytahovat. Nepřišlo mi to prostě vhodný. Myslel jsem, že se obejde i bez té informace. Tak ona není nijak zásadní, ale v koutku duše zásadní je. Tak jako protože... tak je stresující, že prostě její rodina mě odmítla. Dobře, ale udělal... Nikdy tě nepřijmeme. No u tebe to už brečím, ale už teď jsem z toho smutný. Možná bychom mohli zkusit si někde, já neříkám, že to musí být teďka, zítra ani za týden, ale až se to dítě narodí, tak bychom se možná mohli zkusit všichni sejít nějakým způsobem si všechno vyříkat. Viktore, možná to budete mít ve své režii a držím vám palce. Viktore, když tvůj brácha řekne o mých dvou klukách, že jsou to smradí. Tady co? Přestaňte, já to ale myslím fakt vážně. Řeknu poslední věc, až to tady skončí, venku si to spolu vyřídíme. Ještě mám fakt plný zuby, ale opravdu. Omlouvám se teda divákům, ale tohle fakt je na mě moc. Prostě, nemusíte se omlouvat divákům. Já jsem nechtěl být takhle jako... Já nevím, tak snad to každý vidí, že mě k tomu... Každý snad pravdu, vidí, jsou to smradí. Ale... A mojí ségru si odvedl do rodiny kvůli tomu, aby dělala macechu pro tvoje děti. Řekni to ještě jednou. Ne. Jsou to smradí. Co si děláš? Přestaňte. Jako, ale fakt přece jste. Nebude... Přestaňte. Jako, Honzo, nezlobte se na mě. Já se na vás nezlobím. Že jsou vaše děti smradí. Já to vím. Kamile, běžte pryč. Běžte pryč. Seber se a počkej si. Běžte pryč. Jen si počkej. Na nikoho nečekejte a běžte pryč. Kdybych tušil, že to dopadne takhle, tak bychom sem opravdu nezvali. Já fakt, mě to mrzí, ale prostě takhle to je furt s tou její rodinou. A když jsem tam přijel, tak prostě se už jak otevřeli dveře. Kyzelík, kdy ty, já na ně prostě normálně. Ne, prostě, promiň mi to, zlato. Sorry. A tak vám není co promíjet. Já jsem jí slíbil, že jí neudělám žádnou ostudu a teď... Ale vy jste neudělal ostudu, vy jste jí bránil jste svoje děti. To je, myslím si, naprosto normální, nikdo nemá právo o dětech mluvit takhle. Já vím, ale tak jako ještě před celým národem prostě tady předvedeme, co máme doma. Ale víte, co vás uklidním, promiňte, že vám skáču do řeči. Každý máme něco doma. Každý. Akorát člověk má tendenci poukazovat jenom na ty druhý a neumí si zamést přes svým prahem, to je celý. Honzo, mě jedno, jestli mě nevezme ta jejich rodina, ale ať tu Sáru prostě přijmou, jako ať se s nima aspoň Sára může vidět. Mně je to jedno, já jako... Tenhle kluk je fajn. Budeme se vídat dál jenom s Viktorem asi, protože tohle, jako, tohle Sáry, jsem nečekala. Já fakt nechám na tobě, jo. Já jako nechci, aby kvůli mě zase... A pochopte i mě, že bych chtěl, aby ta rodina prostě nějakým způsobem fungovala. Ty jsi totiž v jednom ohni jako mezi dvěma mlýnskýma kamenama prostě, ano, no. Takhle to je. Když budeš moc na naší straně, tak dostaneš doma CRS a obráce. No, jako od nás bys nedostal žádný, ale já věřím, že ty bys ani neodešel, protože nás znáš. Jako, že bys nás neopustil v tomhle. To je právě to těžký, no. A to jsem si myslel, Sáro, že to dopadne dobře. Já jsem v to věřila. Sáro, víte, já teď ale řeknu to, co jsem říkal na tom začátku. Ono je asi v určité fázi života daleko podstatnější, že vedle sebe máte lidi, kterým můžete věřit, o kterých se můžete opřít, kteří jsou jistotou a ať je to jakkoliv, jestli jste tenkrát udělala nějaké rozhodnutí, které se někomu nelíbilo a já to chápu, to už jsem říkal, tak dneska jste oba dva přesvědčili o tom, že to bylo to nejlepší rozhodnutí vašeho života. Já vám chci popřát hodně štěstí. Ať se mimino narodí zdraví, protože je jedno, jestli to bude kluk nebo holka, nebo jestli se vám povedli dvojčata. To nakonec uvidíte za chvíli, protože jste na samém začátku. Hlavně, aby to byl slávista. Vy se neomlouvejte, na každý pád vás k němu ale nepustím. To říkám na rovinu. S Kamilem se už dneska nepotkáte. Tak, ale to nás musíte nějak podvíjí scoutu, protože... Já si to vezmu na starosti. Ano, my si to zařídíme. Vzal jste jí z rodinného krbu proto, abyste jí byl oporou. Zůstaňte takový. Viktore, děkuji, že jste přišel. Taky, moc mějte se. Vydržte to doma. A teď takový vzkaz jedné mamince a jednomu tátovi. Jsou někdy věci, které se nám nelíbí, nám dospělým, nám rodičům, ale zase na druhé straně měli bychom respektovat, že i když to rozhodnutí se nám zdá být unáhlené, tak čas teprve ukáže, jestli bylo správné nebo špatné. A teď musím říct, že ne vždy my dospělí máme pravdu. Mějte se moc hezky, přátelé.